Chirurgická dezinfekce rukou. Chirurgické zákroky dnes zatěžují pacienta stále méně. Infekce ran však nadále patří k obecným rizikům a přichází na ní řeč i během povinných rozhovorů s pacientem. Patří totiž celosvětově k nejčastějším komplikacím vznikajícím v nemocnicích. V roce 2004 bylo prošetřeno 100 000 zákroků v 600 nemocnicích v 11 evropských zemích. Průměrná míra pooperačních infekcí vzniklých v nemocnicích dosáhla 3%. Míra infekce, která se na první pohled může zdát nepatrná, však představuje pro pacienty a zdravotní systém výraznou zátěž. Průměrné navýšení nákladů zhruba 2500 € na každou pooperační infekci mluví jasně. I z ekonomického hlediska je nutno provést veškerá opatření, která sníží riziko infekce. Při vzniku pooperačních infekcí hrají důležitou roli mikroorganismy, nacházející se na rukou operačního týmu. Transientní zárodky, které se na pokožce usidlují jen přechodně, lze poměrně snadno inaktivovat alkoholovými přípravky při dezinfekci rukou. Zárodky rezidentní kožní flóry se naproti tomu nedají zcela odstranit. Jsou tělu vlastní a v normální situaci neškodné. V pooperačních ranách však mohou vyvolat infekci. Rezidentní zárodky se shlukují v hlubokých částech vlasových folikulů. V průběhu operace se pak mohou dostat na povrch kůže a stát se zdrojem nebezpečí. Alkoholové přípravky na dezinfekci rukou proto musí v Evropě docilovat kromě okamžitého účinku i účinku dlouhodobého, který se testuje takzvanou 3hodinovou hodnotou. Redukce zárodků dosažená aplikací konkrétního přípravku se kontroluje ještě jednou, a to 3 hodiny po dezinfekci. Toto časové rozmezí reprezentuje asi 90% všech operací. Účinná dezinfekce rukou je důležitá především proto, že pouhé sterilní rukavice nepředstavují spolehlivou bariéru proti zárodkům. Jestliže dojde k poškození chirurgické rukavice, musí zůstat počet mikroorganismů v potu, který se v rukavici zachytil, bezpodmínečně nižší než množství, kterého je zapotřebí k vyvolání infekce. V průběhu chirurgického zákroku dochází k perforaci 1/4 všech použitých operačních rukavic, většinou bez povšimnutí operačního personálu. Četnost propustnosti však může být i výrazně vyšší. K poškození rukavice dochází především při déle trvajících operacích. Průzkumy ukázaly, že perforace rukavic se často objevují na nedominantní ruce, speciálně na ukazováčku a palci. Dírka v rukavici o velikosti špendlíkové hlavičky dokáže v rozmezí 20 minut propustit asi 40 000 mikroorganismů. S nebezpečnými důsledky. Při ortopedických zásazích stačí například 100 bakterií Staphylococcus aureus vyvolat stafylokokovou infekci. Aby se riziko takovýchto pooperačních infekcí co nejvíce snížilo, je nutné provádět správně předoperační hygienu rukou. Ve svých doporučeních Hygiena rukou stanovil Institut Roberta Kocha mimo jiné, kdy a jak provádět chirurgickou dezinfekci rukou a jaké rámcové podmínky je při ní nutno dodržet. Jako předpoklad efektivní profilaxe infekcí provádí Institut Roberta Kocha osobní hygienu operačního personálu. Nošení šperků na rukou a předloktí výrazně přispívá k přenosu choroboplodných zárodků. Testy ukázaly, čím více prstenů, tím větší nebezpečí kontaminace, například stafylokoky a kvasinkami Candida. Jedním z nejdůležitějších opatření pro hygienu personálu je proto odložení všech šperků, včetně hodinek a snubních prstenů, po dobu pracovní směny. Pěstěné ruce jsou základním pilířem ochrany před infekcemi. Nehty musí být nakrátko a do kulata zastřižené. Nechtové lůžko nesmí být poraněno a na rukou nesmí být žádné zánětlivé procesy. Zvýšené riziko kontaminace představuje olupující se lak na nehty a umělé nehty. Obojí je proto absolutní tabu. Na nerovné ploše totiž ulpívají zárodky silněji a snižují tak úspěšnost dezinfekce rukou. Institut Roberta Kocha doporučuje mytí rukou při nástupu do služby, aby se s rukou odstranily případné spory. Další předoperační mytí už protokol chirurgické hygieny rukou nestanovuje. Užitečnost předoperačního mytí rukou nebyla prokázána ani experimentálně, ani epidemiologicky. Naopak, mytí mýdlem, ať už s použitím kartáčku na ruce nebo bez něj, může dokonce počet choroboplodných zárodků výrazně zvýšit. Přesto si mnoho chirurgů myje intenzivně ruce, aby z nich odstranili mikroorganismy. Procedura nejen sporná, ale také pokožku poškozující, jak ví heilbronský lékař z oboru pracovního lékařství a dermatolog profesor dr. Harald Leffler. Všichni známe sestry i chirurgy, kteří si před operací celé minuty myli ruce, dokonce je úporně kartáčovali. K tomu je nutno říct, že jsme v posledních letech získali poznatky o tom, že to není dobré ani pro hygienu, ani pro pokožku. Když si intenzivně myjeme ruce, odstraňujeme povrchové tuky, odstraňujeme dokonce buňky, které jsou nezbytné pro strukturu kůže, a také víme, že časté mytí rukou vede ke zvýšenému výskytu ekzémů a ke změnám pokožky v důsledku podráždění. Je potřeba položit si otázku, proč si myjeme ruce. Myslím si, že bychom si měli mít ruce spíše proto, abychom z nich dostali nečistotu, ne abychom na nich zredukovali počet zárodků. Mám-li viditelně znečištěné ruce, musím si je umýt, ale pokud chci zredukovat počet zárodků, musím je dezinfikovat, což v důsledku znamená, když přicházím ráno na operační sál, mohu si ruce umýt, abych odstranil znečištění, ale poté už bychom spíše měli jen dezinfikovat, protože dezinfekce je, pokud jde o redukci počtu zárodků, mnohem účinnější než mytí. Dokonce jsme v několika testech, vědeckých testech, zjistili, že když si delší dobu myjeme ruce a poté provedeme jejich dezinfekci, je počet zárodků vyšší, než když vynecháme mytí rukou a výhradně jen dezinfikujeme. To znamená, že bychom měli upustit od mytí nejen z důvodů ochrany pokožky, ale i z důvodů hygienických. Aby nedošlo k zavlečení zárodků na operační sály a do souvisejících prostor, odkládá personál veškeré oblečení až na spodní prádlo. Před vstupem do operačních prostorů se provádí hygienická dezinfekce rukou. Slouží k bezpečnému odstranění transientní mikrobiologické flóry. Maximální redukci transientní a rezidentní kožní flóry při chirurgické dezinfekci rukou lze dosáhnout již během 1,5 minuty, například pomocí přípravků Sterilium a Sterilium Classic Pure a Sterilium Virugard. Při chirurgické dezinfekci rukou se nejprve smočí předloktí a ruce alkoholovým dezinfekčním prostředkem. Poté následuje vlastní fáze dezinfekce rukou. Přípravek kompletně vtíráme po dobu expozice, kterou uvádí výrobce, do rukou a předloktí až po loket, v případě Sterilia 1,5 minuty. Přitom cíleně ošetřujeme ruce. Abychom se vyhnuli nesmočeným místům, hlavně špiček prstů a prostorů mezi prsty, měla by se použít standardní metoda známá také z hygienické dezinfekce rukou. Při vtírání držíme ruce vždy nad úrovní loktů. Dezinfekční přípravek by měl vždy zcela oschnout. Abychom předešli macerování rohovinové vrstvy a tím poškození kůže, navlékáme chirurgické rukavice teprve, až jsou ruce suché. Snášenlivost alkoholových dezinfekčních přípravků byla mnohokrát doložena. Kožní problémy se objevují většinou jako důsledek častého mytí rukou a nedostatečné péče. S nastalými kožními problémy bychom se v žádném případě neměli jen tak smiřovat, jak varuje profesor dr. Leffler. Věc se má tak, že zdravotní personál, to jsou zásadně zaměstnanci, kteří jsou vystaveni riziku iritativního poškození kůže, snáze mívají suchou kůži. Mnozí mají zarudlou pokožku, popraskanou kůži mezi prsty a někteří považují dokonce ekzém na rukou za, no prostě něco, co patří k jejich povolání. Musím říct, že tohle je zcela chybný pohled. Samozřejmě je to vysoké riziko suché kůže, ale proti tomu se lze bránit dostatečnou péčí o pokožku, kterou bychom měli dodržovat během práce, pokud je to možné, a bezpodmínečně po práci. Průběžná péče o ruce a předloktí je předpokladem zdravé kůže. Aplikace se doporučuje několikrát denně po mytí rukou, během přestávek a podle potřeby. I při vtírání krému bychom se měli vyvarovat toho, aby některá místa zůstala neošetřena. Přípravek na ošetření rukou odebereme z dávkovače a vetřeme nejprve do čistých a suchých hřbetů rukou a stejnoměrně rozdělíme mezi oba hřbety. Potom vtíráme krém prsty jedné ruky zhora mezi prsty druhé ruky a nakonec opatrně vmasírujeme do nehtového lůžka. Do špiček prstů a zápěstí. Zbývající krém nebo emulzi vetřeme do dlaní. Je nutno chránit i kůži pod nehty. Ojediněle bylo při aplikaci přípravků na ošetření kůže zjištěno jisté omezení účinku dezinfekčních přípravků. Pouze výrobci jako Bode, kteří slaďují své přípravky na dezinfekci rukou a přípravky pro ochranu kůže, nabízejí optimální ochranu a účinnou péči po celou pracovní dobu. Chirurgická dezinfekce rukou zaznamenala díky novým vědeckým poznatkům v posledních letech rozhodující změny. Dalekosáhlé upouštění od mytí rukou před operacemi a kratší expoziční doby při dezinfekci vedou k tomu, že důležitá předoperační opatření jsou pro uživatele stále příznivější při maximální bezpečnosti pro pacienta. Děkujeme nemocnici Albertinen v Hamburku za vstřícnou podporu.